Hezký den, vážení přátelé. Finanční blahobyt. Chtěli byste jej někdy v životě dosáhnout? Finanční blahobyt je stav, v němž je člověk schopen plně dostat svým současným měsíčním probíhajícím finančním závazkům, to znamená měsíční výdaje. Nějaké peníze mu přitom zbývají a zároveň je klidný a cítí se bezpečně, v pohodě a uvolněně, když přemýšlí o finanční budoucnosti své a své rodiny, protože učinil taková opatření, jež mu umožňují se takto cítit. Rovněž je schopen činit taková rozhodnutí a dělat takové věci, které mu umožňují užívat si života, cítit radost a štěstí v současnosti. Finanční blahobyt sebou přináší pocit jisté finanční kontroly s určitou schopností vyrovnat se, utlumit případné finanční neúspěchy na cestě ke splnění svých životních snů a cílů a přitom všem mít jistou flexibilitu při rozhodování s osobními financemi pro tuto chvíli. Proč se zajímat o svůj finanční blahobyt? V průzkumech americké asociace psychologické vyšlo najevo, že téměř 72% dospělých lidí cítí stres ohledně peněz a jejich nedostatku. Respektive, když stres necítí pořád, tak alespoň čas od času. To je tak velké číslo, že je na čase, abychom každý pro svůj finanční blahobyt něco udělali. Protože nejde jen o stres samotný, jenž nedostatek peněz na každodenní či každoměsíční bázi způsobuje. Stres související s penězi ovlivňuje všechny aspekty našeho života a má významný dopad na život každého člověka. APA vnímá finanční stres jako jednu z hlavních příčin nezdravého chování, jako je kouření, přibírání na váze, nadužívání alkoholu a drog, hazardní hry a dopaminové nakupování, které sebou přináší možnost cítit se na pár chvíle lépe, ale v zápětí stres z nedostatku peněz samotný zvětšuje. A to jsme se nebavili ani o tom, že jednou z hlavních příčin rozvedených manželství, kterou lidé po rozchodu uvádějí, je právě neustálý stres a hádky ohledně financí, které vedly k tomu, že se partneři vzájemně odcizili, přestali se oceňovat a najednou už neměli důvod spolu déle zůstat. Finanční zdraví a finanční blahobyt je tedy zásadní pro každého z nás. Umožní nám snížit hladinu stresu, tlak na výkon, který je na nás všechny v dnešní době kladen, ale rovněž nám umožní více času na sebe sama, umožní mít více času na sebe sama, stejně jako na ostatní, a díky tomu pěstovat lepší vztahy a mít lepší zdraví. Když se navíc koncentrujete na svůj finanční blahobyt a pohodu, pracujete rovněž na svých dlouhodobých cílech a v důsledku toho si pravděpodobně více užijete přítomný okamžik, ale i budoucnost. Jestliže je finanční blahobyt něco, co byste i vy rádi ve svém životě nastolili, pak prozkoumejte následující kroky. 12 akčních kroků pro finanční blahobyt. Jestliže je chcete znát, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.